Krásný den, já vás vítám u nového videa a jak vidíte, máme tady tento velmi žádaný návod, tak budu na začátek opravdu moc vděčná, když mi dáte aspoň like, nejlépe komentář, samozřejmě odběr a podpoříte takhle to video, tak jdeme na to. Tak budeme potřebovat přízy, já používám tady tu Bobylon Maxi, je to tričková příze, má opravdu tato značka velký výběr barev. Na háček 9 až 11 a já tady používám 9 mm a délku má 100 metrů, jo, zhruba, je to čistá bavlna. Budeme potřebovat dvě klubka. Dále pak já používám tady tento řetízek jako popruh, buď zlatý nebo stříbrný, ale to je potom na vás. To nejhlavnější, to je zapínání, já mám tady toto zapínání, popravdě jako je to jedno, které se vám líbí a které vám bude vyhovovat, to si použijte. Má tady takové ty zoubky, to je za mě nejlepší, protože si to můžete hezky roztáhnout a pak zcvaknout. Ale to si ukážeme tedy na konci. No a pak takové půlkruhy, to je právě na ten řetízek. A háček číslo 9. Tak jdem na to. Tak, uděláme si počáteční očko. A uděláme 14 řetízkových oček. Tak mám 14 řetízkových oček. A teď budu háčkovat za zadní nitku, což znamená, že si to celé otočím. A tady vzadu mám takovou třetí nitku. Tak za tu budu háčkovat. A budu háčkovat tady do druhého očka. A krátký sloupek, takže píchnu, naberu přízy a udělám krátký sloupek. Tak, jeden. Do vedlejšího očka udělám taky krátký sloupek. Teď si udělám klasický řetízkový očko. Vynechám tady tato očko a dělám krátký sloupek do vedlejšího očka, takže op jedno očko. Jo, budu tam mít takovouhle mezeru. Můžete to dělat trošku volněji. Zase jedno řetízkové očko, opět vynechám a do dalšího očka krátký sloupek. Udělám opět řetízkové očko, zase vynechám a krátký sloupek. Opět jedno řetízkové očko, zase vynechám a zase krátký sloupek. Opět řetízkové očko, vynechám a teď do těch zbylých dvou zase krátký sloupek. Jeden a vedle taky jeden. A měla bych mít tady 5 volných oček. Takže 1, 2, 3, 4 a 5. Tak. Teď si udělám 2 řetízková očka a celou práci otočím. A začnu tady háčkovat ten výsledný vzor. Tak, teď se tady podívám, kde mám ty mezírky. Tady mám vlastně to řetízkové očko, ten prázdný, to prázdný očko a já budu píchat teďka sem dolů, jakoby pod ten krátký sloupek. Takže píchnu, naberu a udělám právě krátký sloupek. Tak. A pokud chcete, což jakoby je žádoucí, mít ten výsledný vzor tady tou hladkou stranou ven, tak musíte mít vždycky ten vnitřní, tu vnitřní stranu té příze nahoru. Ale občas je to dost jako náročný to tam dostat, takže si dost pomáhám prstama. Ale tedy naberu si takhle přízy. A teď tady, jak jsme měli to počáteční očko, ten první uzlík, tak tady do té díry dám háček. Zase si tak nějak
pomáhám a naberu takhle přízi zase tou horší stranou ven a protáhnu zpátky. A protáhnu to, vytáhnu to aspoň takhle. Tak to je první. A udělám to stejně celkově třikrát, takže ještě dva. Já si teda už jako pomáhám tak, že si to sama nahodím tou rukou na ten háček, opět do té stejné díry píchnu a zase takhle nahodím a táhnu. A mám to dvakrát nahozený. Když tak, když se vám to bude kroutit, což jako bude, tak si musíte hold pomoct rukou a nějak si to odmotat, abyste aspoň kus té příze měli hezky narovnaný. Tak a ještě jednou. Hop. Do stejné díry. Tady vidíte, že to mám tou horší stranou zase nahoru. Zase nahodím na háček. A zase vytáhnu. Tak. A mám takhle třikrát. A teď si to zase hodím na háček a protáhnu to teď skoro všemi očkami. Mám takhle dvě očka na háčku a udělám krátký sloupek. Tak a to tedy máme ten základ. Opět píchnu zase sem do té dírky a udělám krátký sloupek. Jo, já si vždycky pomáhám rukou, že si to tak jakoby natáhnu, uvolním, aby se mi s tím dobře pracovalo. A teď píchám vlastně tady pod ten, ono ten vzor se jmenuje marshmallow, takže pod tady to marshmallow mám tady tu velkou díru a tam budu píchat. Takže tak, jak jsme si ukazovali, tou horší stranou ven, nahodím na háček a píchnu sem. Zas mám tou horší stranou ven, na háček a vytáhnu nahoru. Tady už se mi zase kroutí ta příze, to je nekonečný tady tohleto. No, takže mám jednou nahozený. Po druhý nahodím. Tak. Jo, a už musím spravovat. Tak, po třetí zase do stejného místa. Tak a mám to hezky třikrát. A zase naberu přízy a protáhnu skoro všemi očky až na to předposlední. Takhle mám ty dvě očka a udělám krátký sloupek. Tak. A mám tedy druhý marshmallow. A máme tady poslední a ten je trošku jiný. Tam budeme píchat tady do tohoto posledního očka. Dělám klasicky krátký sloupek. Tak a teď budu píchat zase tady do té velké díry. Jo. Tak tady si zase musím natočit tu přízi. Hodím na háček. Tak, kde je? Tak, tady vždycky je to skoro pod tím marshmallow, jo? Takže hledám, píchnu, zase naberu, tady už je to trošku takové horší i nadržení. Takže jeden, zase nahodím do stejného místa. Druhý. Tak.
dělám takový těžší krátký sloupek, protáhnu to všemi očkami, dvě očka a dodělám. Tak a opět dvě řetízková očka. Otočím celou práci, vidíte zezadu, jak je to fajn, hezký, když si dáváte pozor právě na tu přízi, jakou stranou, jakoby, kterou máte nahoru, kterou dole, jakou stranou háčkujete. Tak, teď to bude o trošičku snad snačný. Takže já budu píchat tady do tohoto hnedka prvního očka, zase krátký sloupek. A teď tohleto první budu háčkovat sem. Takže zase nahodím přízi, zase tou horší stranou dovnitř. Teď píchnu sem. Zase ze spod nahoru. Prostě klasicky, furt to stejný, co dělám celou dobu. Upravím. Zase si takhle nahodím. Opět do stejného místa. Mám po druhé. A teď po třetí. Tak. Tak zase nahodím a protáhnu všemi očky. Je takové trošku horší. Tak a krátký sloupek. Fuh. A mám tedy začátek té druhé řady. Jo, ten první je vždycky trošku takový nakřivo, ale to nevadí, ono si to celkově potom srovná. Tak. Tak jdem na druhý. Takže já opět píchnu tady do toho velkého očka a udělám krátký sloupek. Tak a teďka zase, tak jak jsme zvyklí, touto stranou dolů mám nahozeno a teď budu píchat do tohoto očka. Jo, snad to jde dobře vidět, tady do tohoto očka. Zase píchnu. Naberu. Vytáhnu, zase upravuju přízi. Zase nahodím a do stejného místa třikrát. Dva. A tři. Tak, mám to takhle hezky. Třikrát nahozený. Teďka zase přízi a zase protáhnu všemi, teda skoro všemi. A krátký sloupek. Tak. A mám takhle druhý. A z druhé strany to vypadá takto. Takže právě když si dáváte jako pozor na to nahazování té příze, tak je jasný, že jedna strana bude vždycky trošku taková i, ale ta první, tak ta by měla být jako hezky uhlazená. Samozřejmě to, ten začátek, ten první je vždycky trošku takový, jak s palčinkama to je, ale ty druhé, ty už začínají být trošku jako hezčí. Ale samozřejmě je to všechno, odvíjí se to od toho, jak máte hezky narovnanou tu přízi, a jak moc to jakoby řešíte. No, ale tedy vidíte tady, když si to roztahnu, tak tady do té velké díry vždycky krátký sloupek a tady potom nahazuju třikrát. Jo, jsou to také dvě díry vedle sebe. Takže tam vždycky, jo, tady do této budu. Takže já si zase udělám ten konec a
uvidíme se tady na konci, jak to udělat zase. Tak, já mám tedy hotové tady těch 5 kousků a teď si uděláme ten poslední. Ten budu zase píchat tady do tohoto očka. Tak, jak jsme zvyklí, zase krátký sloupek. A teď úplně stejně zase si najdu tu dírku, ta je tady. Jo, takže na tom už teďka není jakoby nic složitého, je to furt to stejné dokola. Nejhorší je vždycky ten začátek, nebo ty první dvě řady. Ale pokud jste to udělali až sem, tak si myslím, že dál už to bude jednoduché. Zabere to čas. To ano, nebudete to mít asi za 2 hodiny hotové. Ale je to furt to stejné. Tak, 3x. A já si to vždycky ještě tak jako trochu povolím tím háčkem a snažím se, aby všechny ty 3 byly tak nějak rovnoměrně stejné. Tak zase jsem nahodila na háček, protáhnu a krátký sloupek. A takhle tedy vypadá druhá řada z první i z druhé strany. No a teď zase stejný, každou řadu vždycky končím 2 řetízkovýma očkama, zase otočím a jedu úplně to stejný, co předtím. Tak já jsem teda dodělala jedno celý klubko, jsem teď ve 12. řadě a zbývá mi tady takový poslední kus. Takže si teďka navážu nové klubko. Ukážeme si jak. Takže takhle mám ještě háček v té smyčce nebo v tom očku. Píchnu. Ten konec musím dát takhle nad to. Vezmu si druhý konec, hodím si ho jednoduše na háček. Protáhnu skrz očko. Jo, teďka už nepoužívám ten starý konec, ten si hodím pryč. Teďka tady ten nový konec si hodím jakoby k němu a budu ho obháčkovávat. A jednoduše nahodím a mám krátký sloupek. A tady ty konce mám mezi tím krátkým sloupkem. Jo, budu to takhle obháčkovávat. Takže to si dám bokem, to neřeším teď. A teď jednoduše zase stejně pokračuju dál. Tak já mám hotových teda 16 řad, vypadá to celkově takto. A já jsem si teda udělala jedno řetízkové očko a celou práci jsem si otočila, protože mi přijde, že tuto stranu máme jako o trošku hezčí a budeme dělat krátký sloupek. Jo, je to jednoduchý, takže tady začneme právě do těch oček. Jo, jedno očko vedle druhýho. Tak, tady mám poslední očko. A do toho očka si udělám 3 krátké sloupky. Takže jeden, druhý. Si to trošku natočím. A třetí. Tím se mi takhle vytvoří hezký přechod, takový roh. Tak, teď budu háčkovat tady na té delší straně. A tady udělám jeden krátký sloupek. A teďka tady mám jakoby to Včko, tak si to musím trošku poodkrýt. A tady právě, jak jsme dělali vždycky, když jsme otočili, tak tam máme ty 2 řetízková očka. Do toho místa udělám zase 3 krátké sloupky. A tím se mi právě ten prostor hezky vyplní. Do toho 3x píchnu a udělám 3 krátké sloupky. Jo, takže takhle to hezky vypadá a vlastně to celý obháčkuju až na druhou stranu.
Tak, a jsem tady v posledním očku a já tady teda dělám ještě takhle jeden krátký sloupek. A teď si to celé trošku povytáhnu. Vezmu nůžky, nějaký kusy odstřihnu. Tak, celé to vytáhnu. A teď tady do toho očka takhle píchnu, vytáhnu. A takhle ze spodu toho posledního zase píchnu. A takhle protáhnu zpátky. A takhle se mi vytvoří poslední to očko, takové jakože neviditelné ukončení. A tady tento konec si třeba takhle z druhé strany můžu zapošít. Tak teď si uháčkujeme boky. Udělám takhle počáteční očko. A udělám celkově 5 řetízkových oček. Tak, takhle mám teda řetízek. Otočím si ho. A tady mám tu zadní nitku, do které teďka budu háčkovat. A opět krátký sloupky. Takže vynechám tady to první a háčkuji až do toho druhého. Tak, až na konec řady krátký sloupek. Tak, celkově mám teda 4 krátký sloupky. Udělám zase jedno řetízkové očko. Takhle si otočím tu práci, ale ještě předtím si tady ten konec takhle skrz tyto dvě nitky protáhnu. Tak. A zaháčkuju si ho do té práce. Takže takhle mám to z druhé strany. A zase krátký sloupky a háčku pod ty dvě nitky. Tak vezmu si tu kabelku, tady mám takhle tu vnitřní stranu. Můžu si podívat, která strana se mi jakoby lépe povedla, která bude ta vrchní. Takže mi se líbí víc. Tato strana, tu bude ta má vrchní, toto bude ten můj spodek, jo? Takhle to budu otvírat. Takhle mám vnitřní stranu a tady k této si budu přiháčkovávat ten bok. Takže já tady mám takhle bez toho řetízkového očka, jo? Takhle si hodím háček, přiložím si to k tomu a tady máme jakoby ten řetízek, tak budu vždycky píchat doprostřed toho řetízku a budu dělat pevná oka. Takže přiložím hnedka tady do toho rohu. Ten první je vždycky takový jako zvláštní, ale udělám pevný oko. Teď, jelikož tady nemáme žádný ten řetízek, tak to bude v podstatě vždycky do tady tohoto očka pod tuto nitku. Zase takhle doprostřed a pevné oko. Jo, teďka mám zase tady takhle tuto nitku, píchnu do ní, doprostřed řetízku a pevné oko. Jo, a takhle si to celý obháčkuju. Takový malý tip, jak obě dvě ty strany jako přiháčkovat. Tady jsem si to udělala stejně, ale tím, že jsem to přiháčkovávala takhle, druhou stranu, že jsem z této strany to brala a přiháčkovávala jsem tuto stranu. Takže to máte takový menší fígl, jak to jakoby přiháčkovat, tak abyste to měli ten začátek jako stejně. Tak a teď pokračujem teda dál, že to budu zase stejně, se mi to takhle jakoby otevře a takhle budu to přiháčkovávat.
Tak já mám oba ty boky přiháčkované, ale ten postup, co jsem vám ukazovala, tak je takový ten základ, jak to přiháčkovat právě tady k té kabelce. Ale to, abyste to jako celkově zpevnili, připevnili k tomu, tak musíte si ten způsob nějak najít. Budeme si tam přidávat teda to zapínání. Takže zevnitř mám takhle 4 ty proužky. Teď si to stáhnu a zatím to nebudu zafixovávat, ať když tak náhodou si to můžu ještě posunout, jo, ale máme to tady takhle. Tak a teď budu potřebovat kleště, ale musíte si dávat pozor, abyste si to nepoškrábali, protože to je velmi jednoduché si to poškrábat. Tak já jsem si to teda rozevřela. Tak a teďka mám takhle ty zuby. Takže se to snažím tam nějak takhle vecpat. Vezmu nějakou tu látku a těma kleštěma to zcvakneme. Jo, takhle nám to drží. Takže a teď si můžeme pořádně zafixovat i tady tuto část. A to udělám tak, že si tady udělám jednoduše uzlíky. A tady tento zbytek si zase zašiju dovnitř, do té kabelky. No a teďka si ještě uháčkujeme to ucho. Tak vezmu si konec, dělám si počáteční očko a udělám si celkově 21 řetízkových oček. Tak mám 21 oček, teď si to zase celé otočím a budu háčkovat do té zadní nitky. A zase krátký sloupek. Takže vynechám tady jedno to očko a do toho druhého očka krátký sloupek. Jo a takhle to budu háčkovat až na konec. Tak já mám teda uháčkováno, jsem na konci. Teďka opět si tady tento konec zaháčkuju. Takže píchnu sem a sem. Naberu si tady ten konec nějak. Tak protáhnu. No a teďka udělám teda ještě jednu řadu. Nakonec zase krátký sloupek. Takže řetízkové očko. Otočím si celou práci a budu si ten konec zaháčkovávat. A zase pod dvě nitky krátký sloupek. Tak a to stejně úplně až na konec řady. Tak mám to teda celé uháčkované a teď si to spojíme, takže si to takhle jako nahrneme k sobě a budeme to spojovat zase krátkým sloupkem. Jo, takže já si teďka udělám jedno řetízkové očko a takhle nejlépe vždycky takhle mezi ty sloupky, mezi ty očka a udělám krátký sloupek. Jo a takhle celé si to k sobě připevním. Jo, buď můžete mezi ty očka, anebo takhle skrz celé. Jo, záleží, co vám půjde jako líp. Výsledek bude to stejné, akorát trošičku jinak vypadat, ale je to úplně jedno. Tak
Takže takto si to celé k sobě připevním až nakonec. Tak, ucho mám teda doháčkované, ten konec jsem si zapošila. Teď, abych hezky připevnila to ucho, ale zároveň, abych ho tam neměla napevno a mohla ho když tak oddělat, tak používám takovéto karabinky. Akorát já mám teďka ta stříbrný, zlatý mi zrovna došly. To nevadí na ukázku. Takováto karabinka. Tak a teď na tu kabelku to většinou připevním tady takhle na ten lem, co jsme si háčkovali. Tak a takhle to mám teda připevněné k té kabelce. Tak a to máme tedy hotovo. Takhle vypadá konečná kabelka. Já si tam teda ještě připevním ten řetízek, ať to máme teda komplet ze všim všudy. No ale takhle teda vypadá celá naše kabelka. Jo, otevřít. Takhle vypadá ten vnitřek. Je to samozřejmě z látky, takže ta kabelka se různě jako hýbe. Ale stále je to originál a takovou ta kabelku fakt jako někde venku jen tak nepotkáte. Takže pokud si ji uháčkujete, budu samozřejmě ráda, když mě označíte, ať vidím vaše výtvory. A samozřejmě budu ráda za jakýkoliv komentář, like, sdílení. Opravdu mi to hodně pomůže, kor u tohoto videa, které natáčím několik hodin a několik hodin ho budu ještě stříhat. Takže budu opravdu moc vděčná, když podpoříte toto video. No, takže takový máme výsledek a já doufám, že se vám ten návod líbil, že to bylo srozumitelné, tak jako vždycky, pokud máte jakýkoliv dotaz k jinému videu nebo hlavně k tomuto návodu, tak samozřejmě mi napište do komentářů nebo na Instagram, kde mě určitě sledujte. Po náročných hodinách máme teda hotovo, takže se mějte hezky a u dalšího videa ahoj!